Čau, zdraví vás Práža a vítám vás u nového videa na Fotbalen Tradičně TV. Dneska se podíváme na experiment bez brankáře, tak se pohodlně usaďte a jdeme na to. V dnešním videu uvidíte, proč by se fotbal měl hrát bez brankáře, prozradíme si, jakého trenéra to napadlo, přidám na to i svůj názor, jestli něco podobného může fungovat, ale zároveň řeknu i svoji upravenou variantu, jak je spíš reálnější, že by to mohlo fungovat. A v neposlední řadě si ukážeme ideální tým složený z nejlepších hráčů na světě v systému bez brankáře. Dneska to bude teda trochu crazy, tak se na to připravte, ale víte co, chtěli jste tady zase nějakou taktickou analýzu, nějaký rozbor taktiky, kterou se primárně teda já snažím v rozebránu, ale tentokrát se teda dáme i takhle v samostatném videu a je to nějaký systém, který možná je blbost, možná je to budoucnost, to si zhodnotíme během dnešního videa. V první řadě prozradím, o co se vůbec jedná, protože fotbal bez brankáře zní jako úplná šílenost a dost možná to i šílenost je. Ale přišel s tím Thiago Motta, bývalý hráč Barcelony, Interu nebo Paříže, který momentálně trénuje právě v Akademii Paříže, konkrétně tým do 19 let. Možností jsou dvě. Buď na sebe chtěl jenom upoutat pozornost, nebo to myslel opravdu vážně. Jinak menší zajímavost, při svém debutu jako hlavní trenér Paříže do 19 let byl Thiago Motta vyloučený na tribunu, když se o poločas pohádal s rozhodčím. Jo, zajímavý vstup do trenérské kariéry. Já se vám prvně pokusím vysvětlit, jak to vlastně myslel. Na internetu najdete spoustu různých rozhovorů, ale pokusím se vám to shrnout v co nejkratší a nejvýstižnější formě. Ve finále jde Mottovi především o to, že se v dnešním fotbale příliš lpí na různých informacích, aby si hráči měnili pozice a tak dále. S tím souhlasím, ale zároveň se to poslední dobou už hodně mění a můžeme vidět, že křídla už nejsou vždycky přilepená k postranní čáře, jako tomu bylo před 10 lety. Jo, hráči si mění pozice, najednou se stane, že máme tady falešnou devítku, máme tady defenzivního záložníka, který se dostává do pozice ofenzivních záložníků, máme tady ofenzivní záložníky, který brání, jo, máme tady prostě, ten fotbal se mění. Asi takhle bych to ve zkratce zhrnul, prostě fotbal se mění a s tím i rozestavení. A je to mnohem flexibilnější, než v tom bylo v minulosti, ale pravděpodobně z toho, co jsem pochopil, že Motta říká, tak bych chtěl, aby to bylo ještě flexibilnější a hráči dostávali ještě více volnosti, než mají v současnosti. Prakticky má to být takový vylepšený systém Guardioli, který stojí na podobných principech, ale má být ještě víc crazy, než co předvádí Guardiola. Ale co si budeme povídat, prostě Guardiolovi to funguje, vyhrává, už vyhrává ve třetím klubu v řadě, takže to prostě není náhoda, ale pojďme se nejdřív podívat na to, co vlastně Motta tímhle chce říct. Na papíře svoje rozestavení označil jako 2-7-2, ale ve finále to vůbec nemusí být klíčová věc, ale samozřejmě právě tohle tvrzení, tahle novinka přilákala zájem médií, protože to je něco, co diváky prostě zajímá. Na grafice tady můžete vidět rozestavení, ve které máme dva stopery a poté sedmičlenou zálohu, kterou součástí i brankář, jo, vím, zní to šíleně, a kromě něj dva záložníci, dva wingbacki, dva ofenzivní záložníci a jeden staženější útočník a jeden klasický útočník. Na první pohled tenhle systém vypadá jako úplná ale zkusím se na to podívat naprosto nezaujatě a vybrat plusy a mínusy celého systému. Ještě než se k tomu ale dostanu, tak doplním, že podmínkou, aby jakýkoliv hráč mohl hrát v tomhle týmu, je vysoká kvalita v kombinaci na malém prostoru a zároveň při práci s míčem. Ale zároveň extrémní energie při napadání, protože pressing je základní zbraní při bránění. Jo, tady se prakticky nebrání, že se couvá dozadu, ale brání se způsobem, že prostě presujete soupeře a snažíte se co nejrychleji získat míč zpátky. Cílem tohle systému je neustále mít míč ve svém držení. Buď kombinovat, nebo ho okamžitě získat zpátky při pressingu. Zkrátka, soupeř by neměl mít prakticky, když to přeženu, vůbec míč. Když se budeme bavit o nějakých procentech, to by to mělo být třeba 90-10, co se týče držení míče, což je úplně šílený, ale to je pointa tohohle systému. Teď už ale k mínusům daného systému. Zaraží mě především jedna věc a tou je pozice brankáře. Především absolutně nechápu, co by měl jako ten golman dělat v záloze. Nevidím v tom absolutně ani jeden jediný přínos. Opravdu jako žádnej. A pokud někdo přijde na to, proč chce brankáře spát do zálohy, tak mi to určitě napište do komentářů, protože vždycky si čtu vaše komentáře, nebo teda vždycky si je čtu během prvního dne od vydání videa, potom už ne, a občas na něj odpovídám, když je tam něco zajímavého, ale v tomhle případě jsem ještě více než kdykoliv jindy v očekávání a chci vidět vaše komentáře, protože mě opravdu doteď nenapadlo, proč Motta cpe brankáře do zálohy. Nevidím v tom jakoby jako žádnou výhodu, prakticky jako fakt absolutně nulovou, je to podle mě absolutní bullshit, takže pokud vás něco takového napadlo, určitě mi to napište do komentářů, jsem na to fakt zvědavý. Já chápu jeho myšlenku, dostanu se k ní v plusech, ale
proč proboha cpát brankáře do zálohy? Naopak úplně přirozenou, respektive pořád šílenou, ale s přihlédnutím k jeho systému by to dávalo větší smysl, aby se brankář vysunul výše a stal se součástí středu pole. Ale s tím rozdílem, že buď vytvoří stoperskou trojici, s tím, že bude ten nejzataženější ze stoperů, s tím myslím, že by hrál reálně na úrovni stoperů, jenom by byl trošku za ním. Ale nebyl by to prostě vysunutý brankář, ale byl by to zasunutý stoper, což je prostě extrémní rozdíl. Takový libero. Vy, co jste hráli fotbal na vesnici, tak víte, co bylo libero. A prostě takovej stoper vzadu, no, za obranu, za celou. A nebo tady ještě druhá varianta, pokud bych chtěl udržet tohle rozestavení, který on má na papíře, nebo který on řekl, že by to mělo být prostě konkrétně 2-7-2, teda sedmičlenná záloha, tak by se stal brankář součástí stoperské dvojice, s tím, že by se jeden ze stoperů vysunul jenom do zálohy. Jako, co si budeme povídat, zní to taky úplně ujetě, prostě brankář by byl pořád součástí pole, ale už by byl aspoň brance, neběhal by prostě někam dopředu jak magor. Jo, přeci nedává absolutně žádný smysl, že brankář rozehraje a následně bude utíkat do zálohy. To je absolutní p***. Nevím v tom jediný plus. Jak jsem říkal, že pokud v tom někdo vidíte výhodu, pište to určitě do komentářů, protože já v tom nevidím absolutně žádnou výhodu. Zbytečně by byl golman dál od branky a prakticky by ani nemusel mít rukavice. Když by teda už Mota chtěl hrát s brankářem v záloze, tak by dávalo větší smysl, kdyby vůbec žádný brankáře do sestavy nezařazoval a místo něj dal prostě dalšího záložníka. A jo, a dal tam prostě někoho běhavého a klasického záložníka. Nevidím důvod, proč spát brankáře prostě do zálohy. Jo, je to prostě nesmysl, protože vemte si, že rozehraje, bude utíkat jak magor dopředu, potom teda někdo ztratí míč a on bude jako dávat 60-metrový sprinty, aby běžel do branky. Jako, to by bylo jako extrémně vtipný, ale extrémně vtipný. Navíc je to proti jeho filozofii, protože on chce od svých hráčů aktivní pressing. Ale v tom případě není možný, aby jeden člen zálohy presovat přestal a začal utíkat do branky. Jo, ty vole, když si to představím, tak musím se prostě smát, je to jako funny, nebo bylo by to hodně funny. Dalším mínusem je i v momentě, kdyby Mota přešel na svou variantu s tím, že golman by byl součástí stoperské trojce a nebude teda běhat jak magor někde v záloze, tak přesto tady máme další negativa, jako je například hrozba střelby z dálky do odkryté branky. Jo, vlastně je tady spoustu hráčů, kteří dokážou dát z půlky gola, ono to zas tak náročný není. Samozřejmě budou pod pressingem, budou pod nějakým tlakem, nebude to tak, že prostě v chillu můžou vystřelit přes celý hřiště, ale ono ve finále i golman prostě je schopný dokopnout úplně přes celý hřiště a dát toho gola, takže nevím, je to podle mě extrémně riskantní, je to extrémně riskantní. Teď se podíváme i na plusy této sestavy, protože je sice šílená, ale v dokonalém provedení to nemusí být zas až takový úlet. Celé je to totiž postavené na totálním pressingu a absolutní kontrole míče. To vychází už z filozofie Johana Cruyffa, pro mě jednoho z nejlepších trenérů historie. To znamená, že s takovým stylem by měl mít v ideálním případě 80 až ideálně 90% držení míče. Teoreticky se něčeho podobného dá dosáhnout, protože když váš tým bude dokonale presovat, tak soupeři prakticky ani neumožníte jít do protiútoku. Právě díky tomu, že v záloze budou mít o jednoho hráče víc, tak by měl celkový pressing být efektivnější a právě uprostřed hřiště by soupeř neměl mít šanci projít. To zní teoreticky jako dobrý plán, možná i uskutečnitelný, ale ať už děláte jakoukoliv analýzu, musíte se na to podívat z více úhlů. Ono je sice hezký, že při pressingu zachytíte všechny přihrávky, ale to je příliš omezená analýza, která se zaměřuje pouze na to, že protivník bude hrát po zemi. Vůbec zde není varianta, že půjde vzduchem. Stačí mít v útoku hráče, který je schopný vyhrát hlavičkový souboj, ideálně v křídelních prostorech, aby nemusel svádět souboje s úrostnými stopery, ale raději s menšími wingbacky. Jo, to je prostě zase takový malý detail, ale je to jakoby v tomhle případě dost klíčový. Stačí by jeden dlouhý míč, buď takhle do souboje, jedna varianta, anebo jenom do prostoru. Dáte do útoku rychlostní typ hráče, jo, může tam být Vardy, Hazard, Rashford, jo, máte tam takovýhle typ hráče, dáte mu mít za obranu, no a můžete si být 100% jistý, že on prostě tam bude dřív jak stopeři. A je tady druhá věc, že v momentě, kdy nemáte brankáře, tak tam nemá kdo vyběhnout. Jo, prostě dneska, když dá někdo dlouhý míč za obranu, tak to často čistí golman, ale v momentě, kdy golman je v záloze, tak to nemá kdo vyčistit a takovejhle míč za obranu by byl prostě totálně smrtící a bylo by to absolutně jednoduchý prostě takovouhle obranu překonat. Totálně easy. Dlouhý míč za obranu, rychlostní typ hráče a dává gola prakticky do prázdné branky. Jo, to je prostě zase hodně nedomyšlený ze strany Moty. Samozřejmě by to nemohl být random odkop, ale muselo by to být přesně cílený dlouhý míč do prostoru, který nepoletí celý den, ale bude to svižný dlouhý míč prostě do prostoru. A druhá věc je, že Mota vůbec nepočítá s tím, že má v týmu různý typy hráčů. Jo, prostě někdo umí bránit, někdo umí útočit, ale podle myšlenky Moty
by měli všichni umět všechno dokonale. Nebyl by tam prostor pro hráče jako je Messi, nebyl by tam prostor pro hráče jako je Varane nebo Boateng. Jo, to je, prostě on by tam potřeboval hráče, prostě dejme tomu 11 Milnerů. Jo, prostě hráčů, který umí všechno, ale zase Milner není rychlostní typ, neumí obejít protihráče, takže on zase taky neumí všechno. Nevím, reálně mě jako nenapadá hráč, nebo takový typ hráče, který by mohl hrát na úplně všech postech. Jo, Milner je pro mě taková symbolika toho, že ten týpek fakt může nastoupit úplně kdekoliv. Každopádně nemůžete mít dát Milnera do útoku, že jo. A nevím, podle mě z mýho pohledu je to jako nedomyšlený a muselo by to být práce, dejme tomu na 10-15 let, kdy pracujete s hráčima v akademii a tenhle systém v nich tvoříte, ale zároveň v nich tvoříte i to, že jsou totálně všestranný a umí všechno. V takovém případě je to teoreticky možný, ale to dneska nikdo neudělá. Je to nemožný, protože nejste schopný zkrátka ty hráče to naučit takovýmhle způsobem, protože vám to nedá prostor, že vy potřebujete vychovat někoho do budoucna a nechcete všechno vsadit na ten jeden jediný systém. Takže tak, no, abych to nějak zhrnul, tak jako myšlenka mi to nepřijde úplně tak tragická, jak to zní na první pohled. Samozřejmě v téhle verzi je to úplně mimo a zbavovat se brankářů je úplný nesmysl. Ale jsem proto, aby se brankáři více zapojovali do hry, než je tomu v současnosti. Brankáři jako Ederson, Neuer, Stegen a další se už o to snaží, ale myslím si, že by mohli hrát ještě o něco výše a aby bylo náročnější prostě poslat ten míč za obranu, protože díky lepšímu postavení by mohli ten míč sebrat jednodušeji. Jo, chtěl by to jenom možná trošku víc odvahy dodat těm brankářům, prostě mít víc Neuerů. Protože ono se to nezdálo, dokáže zachytit spoustu míčů díky tomu, že hraje hodně vysoko. Základ motivy myšlenky teda není úplně špatný, ale není dostatečně propracovaný, protože momentálně na něj ani nejsou lidi připravení. V médiích by to schytávalo extrémní hate a zároveň si i trochu myslím, že by na sebe chtěl Mota upozornit, protože ruku na srdce, kdo doteď věděl, že dělá trenéra v Akademii Paříži. Díky tomuhle vyhlášení je sice pro spoustu fanoušků za blázna, ale někteří nad tím přemýšlejí a minimálně by chtěli vidět, jak by si vedl v dospělém fotbale. Takže si prostě jenom vytvořil lepší podmínky do budoucna, protože lidi o něm minimálně budou vědět a díky sociálním sítím se klidně může za pár let rozšířit myšlenka, aby zkusil trénovat nějaký velkoklub. Osobně bych byl na to jako fakt hodně zvědavej. A i když říkám, že je to podle mě momentálně nedomyšlený, tak rád bych to viděl v praxi, protože určitě bude mít čas ještě to domyslet, doladit detaily a uvidíme, jak to bude vypadat v budoucnu. No. Teď se trochu vžijeme do role Thiaga Moty a do jeho rozestavení dosadíme hráče, kteří by podle mě měli největší šanci uspět v jeho systému. Jak říkám, je to založený na pressingu, kvalitní kombinaci a ofenzivní smršti, takže hodně ofenzivních hráčů, ale především síla v držení míče. Takže takový ten systém Guardioli. Ale v neposlední řadě prostě nevynechám tam klasický obránce, protože nebudu dávat prostě na stopera Milnera nebo někoho podobného. Stoperská dvojice za mě Boateng Varane, protože je zde klíčový, aby byli oba rychlostně dobře vybaveni a zároveň silní na míči. V bráně, respektive v záloze, Ederson, tam není o čem, jednoznačně nejlepší brankář ve hře nohou. Wingbacki, Cuadrado, Marcelo, jak říkám, oba rychlostně i technicky skvěle vybavený, aby zvládli hrát křídlo, respektive Cuadrado je vlastně křídlo, který teoreticky může občas zahrát i wingbacka. Uprostřed hřiště samozřejmě Kanté, protože tenhle týpek vlastně nesmí chybět, pokud chcete aktivně presovat. S ním Koke, člen Simeoneho Atletika Madrid, který má naprosto smrtící pressing, bohužel ho v drtivé většině zápasů vůbec nepoužívá. Každopádně je to hráč, který je zvyklý tvrdě makat bez míče. Následně ofenzivní trojice Di Maria, Mané, De Bruyne a znovu jsem se snažil vybrat hráče, kteří jsou nejenom kvalitní s míčem na noze, jsou rychlostně dobře vybavení, umí obejít protihráče, ale zároveň i bez míče prostě dřou. Jsou to makáči a i když to třeba u Kevina nevypadá, tak on je extrémně silný bez míče. Jenomže je ještě silnější s míčem, takže to tak nevypadá, ale De Bruyne je prostě pro trenéra skoro jako až bych řekl dokonalý hráč. No a v útoku samozřejmě nesmí chybět nikdo jiný než Firmino, tam se ani nedá o nikom jiným přemýšlet. Hráč, který to odpracuje pro tým více, než spoustu jiných záložníků. Tohle byl teda můj ideální tým, který bych si vybral, pokud bych měl tým zařadit do rozestavení Moty. Zároveň jsem i zohlednil, aby v sestavě byli hráči z každé ligy a tak nějakým způsobem je možný, že vám tam asi někdo bude chybět, respektive vždycky někdo někomu chybí. A možná bych tu sestavu úplně detailně dal i nějak jinak, ale chtěl jsem tam zařadit hráče ze všech ligových soutěží. Takže pokud vám nějaký hráč chybí, pište to do komentářů a zároveň respektive napište tam celou sestavu. Napište celou sestavu, jak by vypadala vaše sestava v téhle šílené formaci Thiaga Moty. Takže pište do komentářů vaši sestavu a připojte k tomu i důvod, jestli si myslíte, že by tohle reálně mohlo fungovat nebo jestli to je blbost. Jo, dejte mi to vědět do komentářů, co si vy o tomhle reálně myslíte, takže ideální sestavu plus jestli by tohle mohlo fungovat, tak
dejte mi vědět. Pokud se ti video líbilo, dej tam like, nezapomeň ani na odběr se zvonečkem, ať už ti neuteče žádný fotbalový video. No a pro více informací sleduj náš Instagram. Pro dnešek už je to všechno, tak se mějte přesně tak, jak chcete, a zatím ahoj.